Je tady vlastně naše malé studio. Máme záchod. A tamhle to máš hraje na gitaru. Tak jdeme hrát! Známe jedno téma, pátá třída základky, dospělí to dělaj, třídí taky odpadky, můžem o tom zpívat, můžem o tom... Takže vypadá to tak, že se nám už zahříváte, nebo víte, Tome? Teda máme všichni. Michale, řekni nám teda, co bude mít k obědu. Já jsem si připravil americké brambory, na smysl tomáci. Samozřejmě tomáci. Já jsem si tady připravil kuřátko, pěkně se slanil. Jako tady pár trošku, že to není k jídlu, jo. Ale... to bude dobrý, fakt to bude dobrý. Já teda osobně si myslím, že to bude velice dobré, protože jsem to dělal s láskou. Mimochodem, zalijeme to pivem. Takže myslím, že to bude dobrý. Ne, bude to dobrý. Tam dáš chili, slaninou, pivo. Ježišmarja, to bude dobrý, že jo? Tak jsem tam snílo. Ale je tam kuře, slanina, sůl, pepř, máslo, mexická marináda, chili, a ještě to zalejeme pivem, a myslím, že to bude dobrý. Já myslím, že to bude dobrý, jak trošku nepožívat. To je fakt věc, všichni moje mrky, a to je fakt věc. Sex, to může být fajn, mám to už za sebou, ale jen sám. Sex, tak to je fakt věc, všichni moje mrky, a to je fakt věc. To bylo dobrý teda. Trošku spálený, trošku kotve, křupe to krásně. Je tě bramory, jo. Takže proto jíst nebudu. Vlastně nebudu jíst ani to kuře. Tak teda... Takže teda dobrou chuť, teda spíš hodně štěstí. No a snad to půjdeš rád, no. Jde dobrý, Michale. Bramory hlavně. A proč ti tak slzeň oči? Chale. Takže už to asi pochopili, že tak nějak se snažíme páčit demo. Ale ještě je dost práce. Teďkom se bude hrál basa. Tamhle basák. To je? Zmáčku, ale ještě slyšíte, Tomáši. Ty se jo, jako já nebo to druhý Tomáš? Tak kdo máte jakýž první prázdno, tak to víte. Já vám to vyberu. A já jsem něco zmáčku. A mě si řekněte, kdo to chcete naškrobit, jo? Kdo to někoho, který má rád. Ty seš fakt hovado. A my rozbírá mobil. To je taky důležitá část dema, takže... Hej, já jsem... Tak co to máš? Spůka má vůbec! Známe jedno téma, co už jsme tu zmínili, odpusťte nám prosím, jestli jsme se zmýlili, nejde tady o nic víc, než o tuhle věc, a vlci bijou na měsíc, protože chtějí sex, to může být fajn, mám to už se sebou, ale jen sám, sex, to je fakt věc, všichni mají mrky a to je fakt děs, sex, to může být fajn, mám to už se sebou, ale jen sám, sex, to je fakt věc, všichni mají mrky a to je fakt děs.
třídě základky, dospělí to dělají. Co to hraje, sakra?